Ahoj, já jsem Anička z Cash Crew a vítám tě u další v pořadí třetí epizody našeho seriálu o keši, penězích a vychytávkách ve všech oblastech života, kam ti zasahují prachy. Minulý díl jsme věnovali sportu. Odhalili ti fascinující svět vrcholového závodění, včetně víc i méně známých možností, které přináší. Ale taky jsme prosvištili tipy, jak snadno utáhnout nižší levely pohybu. No a dneska necháme tvý srdce být. Nenadarmo se říká penězům love, love, láska. Protože tyhle dvě věci spolu přímo souvisejí. Peníze a láska, láska a peníze, láska za peníze. Randění i vztahy do nich totiž pořádně lezou, aniž by ses musel toho druhého jakkoliv kupovat. Kdy přesně se prohneš nebo si naopak můžeš finančně ulevit? Vlastně v úplně každé fázi. Při hledání partnera, randění, navážno při společném bydlení i na té finál cestě do Chomoutu. Jestli se teda vůbec v současné době svatba vyplatí. A se všema těmahle pointama mi pomůžou dnešní hosti. Výjimečně jsou dva. Ať tu máme pěkně vyváženě zastoupený obě pohlaví. Ahoj Káju. Ahoj Aničko. Ahoj Pepo. Ahoj Aničko. Možná na úvod prozraďte, jak vás můžou naši followeri znát. Začni. Tak já se věnuju modelingu, spolupracuju s jednou velkou automobilovou značkou, ale nejvíce jsem lidem byla asi na očích před 4 lety jako finalistka České Miss. To se ještě vysílala v televizi, vy? Je to tak. A znovu se vrací. A budu se těšit. A co ty, Pepo? Já můžu být lidem známý asi z parties, protože hraju jako DJ Lafayette. A nebo mě můžou znát ještě z Evropy 2. Když máte teda takhle odlišné zaměření, tak co máte společného? Hlavně zájmy. A za chvilku to bude rok, co jsme manželé. Taková mladinka. Takže tady máme vlastně odborníky na všechny zmíněné fáze vztahu. A jak jste se poznali? Přes nějakou seznamovací apku, jak je teďka běžný? No, vlastně dá se říct, že skoro jo. Já jsem viděl Káju u jedné naší společné známé na Facebooku a zkusil jsem jí napsat, jestli ta krásná blondýna nemá náhodou přítele, a naštěstí neměla. Roztomilý. Když nemáš kámošky s fotkama svý budoucí polovičky jako Pepa, neboj se ani těch seznamovacích apek. Dodržuj akorát pár zásad. Vyber si apku, která neumožňuje posílat dikobrazy. To je nový český slovo pro zasílání nevyžádaných fotek, ty víš čemu. Aktuálně tomuhle bodu vyhovuje třeba Tinder. Skrz něj tě nekontaktuje nikdo, koho předem nesvajpneš, čili neschválíš. Za druhý, nikdy neposílej nic lehtivého. Je to munice pro vydírání, úchyláky a jednou tě může nepěkně dohnat. U schůzek naslepo mysli na svou bezpečnost. Veřejné místo je jistý. Vybodni se na placený verze, kde bez nich ani nemůžeš poslat zprávu. Tam to smázni a děj nám. Jo, a než si cokoliv stáhneš, pro Google na danou apku aktuální recenze. Začínají se mezi nimi vyskytovat šmejdi, co tě jen okradou. Databázy uživatelů jim tvoří boti, což rychle poznáš. Takže vás seznámila kamarádka, začali jste randit. Kájo, zval tě Pepa na začátku jako správný gentleman? Tak Pepík je gentleman i teď, nicméně na začátku to bral tak nějak automaticky. Ale já jsem se vždycky snažila revanžovat alespoň nějakou maličkostí, aby to netáhnul jenom jeden. Jakou třeba? Tak například, když šel koupit Pepík lístky do kina, tak jsem šla po tady pro popcorn. Překvápko. Vidíš to stejně, Pepo? Měli by se lidi o útratu dělat 50 na 50? Já si dokonce myslím, že z chlapského hlediska by to měla všechno zaplatit ženská a i za toho chlapa. A to by si přijal? Určitě ne. A vidíš to tak, protože jste byli v jiné situaci, ty jsi pracoval, ty jsi ještě studovala? Tak já jsem vlastně taky pracovala, ale při škole. Nicméně pocházím se z trošku skromnějších poměrů, ale rodiče se nám vždycky snažili dopřát, co jen mohli. A já jsem se snažila, abych jim to mohla nějak vrátit, tudíž, nebo respektive ulehčit tu situaci. Takže jsem se snažila od 14 chodit na různé brigády a pracovat, co to šlo. A já jsem pracoval, takže jsem na tom byl trochu líp. Prostě každý to cítí jinak. Někdo platí na střídačku, někdo platí na půl přesně, to je prostě, to se nedá říct. Někdo počítá do koruny, záleží na lidech, i takový lidi znám, který se dělí přesně půl na půl. To se takhle úplně nevyhovovalo. Ale to není náš případ, přesně tak. Tak je pravda, že na evidenci je to dlouhodobě docela náročný. To teda. Navíc existuje řada způsobů, jak náklady na randění pěkně srazit. Jo, jaký třeba? Tak třeba letní kino zadáčo, vejlety, nebo restaurační meničko koupený přes slevomat. Jo, a sranda je taky společný vaření doma. Zkoušeli jste třeba podle YouTube ukluhnit doma suši?
zkoušeli, protože my máme sushi oba moc rádi, takže často si vaříme něco spolu. A nebo pak je super třeba sportovní aktivity ve dvou, takový, který na nich moc neutratíš, takže brusle, kolo, procházka. No a nebo my rádi cestujeme a dobrý způsob, jak ušetřit, je, že si ty letenky koupíš co nejdřív. To taky děláme docela často. Super. Levno cestování jsme totiž věnovali celý jeden díl v minulý sérii. Link házím dolů do bio. A víš, jaký je úplně nejlevnější cestování ve dvou, který teda my docela často jedeme? Jaký? Pracovní. Oba totiž mimo jiné pracujeme pro jednu velkou automobilku, která nás často vysílá pracovně do zahraničí. Takže když odmakáme, co máme, tak máme i chvíli čas na to se podívat. Super. A výhoda toho je, že místo toho, abys peníze utratil, tak si je vyděláš. A to je skvělý. To teda. Posuňme se z fáze randění do momentu, kdy jste spolu začali bydlet. To je docela milník i po finanční stránce. No, my jsme tuto fázi tak trošku přeskočili. No, Břeka se ke mně nastěhovala vlastně hned po třetím rande. Tak to jste to vzali hopem. Jeliko jsme to oba tak cítili. No já vlastně na prvním rande už jsem věděl, že Kája je ta pravá. Očividně dobrá trefa. No a jak jste teda vyřešili finančně to společné bydlení, když vám to tak pěkně klape? U nás to nebylo třeba. Na začátku vztahu jsme peníze neřešili a vlastně jsme se jenom překvapovali. Akorát jsem si to hned z kraje pojistila. A jo, myslíš hrnky, jo? Jo, to byla taková strana, když jsem koupila do domácnosti hrnky a pak už to pokračovat dalšíma věcma. No a jak to začalo být vážný, tak Kája vlastně sama navrhla, i jak se systémově dělit od náklady, ale 50-50 jsme to nikdy nehrotili. Naštěstí jsme v tu dobu hodně už pracovali a nemuseli jsme tohle to řešit. Takže workoholici. No, ale kdyby jsme nepracovali, tak nám to nevadí. Ale vadilo by ti to? Ach, já myslím, že ne. Tak počkat, máte společný účet, ze kterého platíte nájem, elektřinu a tyhle ty poplatky, nebo ne? Máme, Aničko, ale zároveň máme i každý svůj účet, na který máme svoje peníze. Ale toho plnění našeho společného účtu taky moc nehrotíme, ani si zpětně nic nepřeúčtováváme. Prostě středobod našeho vztahu nejsou peníze, pro nás je to jenom prostředek, jak si plnit naše sny a cestovat třeba. Krásně řečeno. Ale takovouhle svobodu získáš, až budeš mít dostatek keše na zaplacení všeho, co potřebuješ. Dokud ten keš nemáš, tak se hold musí počítat. Jo, to znám z dřívějška. Teď už jste manželé, co vás ke svatbě vedlo? Láska. Tak je pravda, že podle Českého statistického úřadu se zdávala fakt mladionka, protože loni byl věkový průměr u Češek 30 let a u Čechů dokonce 32. No, je pravda, že ten průměr jsem jim asi trošku srazila. A jiný důvod než láska vás ke svatbě nevedl? No, asi jsme taky chtěli, aby naše děti měly stejný příjmení. To bývá ostatně jeden z nejčastějších důvodů, proč jsou u nás zase svatby na vzestupu. A například nějaké finanční výhody, to vás nenapadlo? My jsme tohle to asi vůbec neřešili teda. Ne, ani jeden z nás. Respektive, já ani nevím, jestli je vlastně výhodnější žít buď v manželství nebo single. A vy, to já vím. Záleží, jestli vám manželství vydrží. Mění to poměr výhod a nevýhod. Začneme tím horším. Za prvý cena. Samotná svatba je drahá sranda. Sice se dá vzít na radnici v džínách bez hostů a jen se svědkem z ulice, ale o tom sní asi málo kdo. Takže lítají 10 000, 100 000 a kdo se fakt chce extrémně předvádět, ten pustí i milou. No ale to je zase zbytečný. My jsme si řešili všechno sami a mimo drahý lokace. Jo, přepichová svatba ti šťastný život nezajistí. Rozvod. Každý druhý manželství končí rozvodem. Rozchod je levnější než rozvod. I když se na všem v klidu dohodnete, vysolíte právníkovi 2 litry. A společný majetek si rozdělíte 50-50. To je nevýhodný pro toho, kdo přináší víc peněz. Bez předmanželský smlouvy tuplem. Se společným měním se navíc spojí i to mínusový. Když si vezmeš gamblera nebo průseráře, dělíš se s ním i o jeho dluhy a exekuce. Zlato. Klid. Na druhou stranu má váš svazek řadu zásadních výhod. Teď poslouchej. Skoro polovina českých dětí se narodí mimo manželsky. Takže jiný příjmení už není terčem posměšku. Byť to společný lecos lidsky ulehčí, jak jste sami zmínili. A k tomu poskytuje svazek dětem i větší jistotu. Rozvést se sice dá i tak, ale už je to složitější než jen zbalit kufry a takovej krok bývá tudíž rozvážnější. Pak nemoc. V nemocnici daj informace komukoli, koho uvedeš do papíru jako oprávněnou osobu. Na to se brát nemusíš.
Když se ale s druhým stane něco vážného a je ve stavu, že tohle nedokáže, těžko budeš prokazovat doktorům vaše chození. No a skutečně nutně potřebuješ info právě jen v těch nejzávažnějších chvílích. Jako manžel ho dostaneš automaticky. To je důležitý, tohle. Na manžela nebo manželku dostaneš slevu na daně. To oceníš hlavně, když jsi OSVČ. Co je živnost, jsme si řekli v prvním dílu. Link házím dolů do bia. Najdeš tam odkaz i na daně. Ušetřit ale můžeš až 50 tisíc a ty na chodníku ležet nenajdeš. Tyjo, to je vážně hodně. Když máte hloubš do kapsy, svatba neohrozí vaše sociální dávky. Příjmy se sčítají za celou domácnost, ať jste svoji nebo ne. A když se nedej bože s jedním něco stane, dostává ten druhý pravidelný vdovský důchod. Zatímco jako nesezdaný odejde s holým zadkem. Nebo dědí v určitých případech v takzvaný druhý linii, což je míň než manžel a navíc jen za určitých podmínek. No a výhodnější je i bydlení. Jakmile se vezmete, vzniká vám automaticky společný nájem bytu. Druhej tě už nemůže jen tak lehce vyhodit. No, výhod je ještě víc, ale tyhle podle mě stačí. Jo, a ještě jedna mega důležitá věc na závěr. To ohledně svadeb v naší zemi platí jen pro heterosexuální páry, čili kluka a holku. Gejové a lesby zatím stejný práva nemají, byť je to asi jen otázkou času, kdy se změní i v jejich prospěch. Do té doby je nejvyšší metou jejich vztahu registrovaný partnerství. O něm a každodenním chodu duhových rodin mluví moc hezky třeba profil Dva tátové. Ty sledujete? Jo, paráda. Ty jsou skvělý. Já mám taky moc ráda. No a jestli cítíš, že možná míříš za tou duhou, no prostě, že jsi asi na stejný pohlaví, ale nevyznáš se v sobě a potřebuješ to s někým probrat nebo se o tom promluvit, obrať se na online poradnu s barvou ven. Jsou tam kdekoliv pro tebe a anonymně ti pomůžou s čímkoliv bude potřeba. Ale to už trošku odbočuju od vás. Takže já moc děkuji za super pokec. My taky, Aničko, děkujeme. Bylo super vás díky. Poznat a ať žijete šťastně až na věky vyhrdličky. Jo, ty taky. Děkujeme. Tak mějte se. Ahoj. Ahoj. Tím jsme si prošli, nakolik je tvá drahá nebo tvůj drahej fakticky záhul pro peněženku. Jak moc leze láska do peněz a kde ti naopak finančně uleví. No a jestli neobejváš se svým partnerem byt, zpozorni u příštího dílu. Rejpneme totiž do dalšího sílícího fenoménu, do destinace Mama Hotel. Ale to až za 14 dní zase ve čtvrtek. Čau. Super. Bezba, wow, máme hotovo.